Čus lidi, dneska hrajem Brawl Stars s Bráchou part 2. Čau. Čus more. No, já si vyberu nějakého brawlera, kterého mám hrozně rád. Je to... Hovno. Je to hovno. Je to... Piper. Já jsem ho dostal a je to fakt dobrý brawler. To je docela dobrý. Tak vem si už rychle. Můžu Shelly. Shelly si vezmíš? No Shelly je docela dobrá. Jak jsem viděl Shelly, tak mě porazila. Mám Stellar Shelly. Stellar Shelly. Co ne? Dobře. Já mám Shelly, protože je trošku dobrá. Dobrá. Je dobrá. A víš, co to Že dělá? hezká. Víš, co to dělá? Toto. Počkej. Musím... Tak. Dám si takhle zdaleka. Úplně. Víš, co to dělá? To Shelly? Ne. To má pistol a to takhle jak... To ví každý. Yes. To vím od roku 2018. 2000 milionů. Oj, ona má 3 HP. Takové číslo neexistuje. No. Neexistuje. Zabijíme. Proč mi ani nepomůžeš? Se soustředím. Ale ty ne. Bazi. Já teďka porazuju Spikea. Spike a já... Počkej, A já, my jsme trio. Jo, jsme ne. To si to už viděl až milion dní. Tak A za milion milion dní dní. to jsem ani neexistovalo. Já taky. A to je... Kámo, ale- Je taky. Já jsem úplně OP, kámo. Ne, Max je OP. Max. Tak dobrý. Max je nejlepší postava. Kámo, Max je dobrý. Mám 200 poláků na Piper. Piper, hlavu mi vyper. Hlavu mi vyber. Hlavu mi nakakej. Také mi na hlavu. Mám prestiž na Edgara Také mi na prvé. a na Koluta. Ale nevím. Já se dám mu Chestera. A já si vemu. Hovno. Já si vemu Poka. Poko není Poko, dobrý. já viděl, že na Poka jsou velmi hezké skiny. Koukej na to. Dobře, asi taky. Tenhle bych moc chtěl. Nebo tenhle je mega dobrý. Dělal bys ten? Ne, to nejhorší. Fuj. To Kamo, vypadá jako hovínko. Takový krásný skiny, co to? Kámo, tak to je... Tak to... Já mám poko. Drž hubu. Nejvíc bych chtěl tohle. Drž hubu. Já chci najít poka. Tady. A nemůžeme oba dva hrát toho stejného brawlera. Nějaká jiného. No, já chci Poka. A já taky. Drž poka. Prosím. Já poko. Tak já si vezmu Ems. Jo, to je dobrý. Docela dobrý. Ems je podle mě velmi OP. Kámo, já jsem udělal trio, já chci duo. Já jsem blbec. To je nejhorší trio. Nejlepší. Trio je dobrý. Ne, Komu, jo, to do piči. ale nemohu prostě. A co? To jsou moje věci. Taky. Co to jsou za blbosti? Kámo, to jsou boty. To je bot. Kámo, to jsou To je- boti. To je bot. To byl fakt bot. No, já jsem ji nemohla porazit. Ta se na Kámo. mě jen dívala a nedávala mi vůbec damage. Jo, mi taky někdo nedával. To je bot.
To je fakt bot. Botino hovdino. To jsou boty, kámo. Kamo, to jsou za boty. Divné, nejhorší boty. Dobře, někdo mě zabil. Dobrý. Tak, teďka zabiju tu Bel. Zlodějko! Nita. Pozor, Nita. Tam byla Nita. Můžeš si Já vím. dávat pozor, bo to je nejlepší. To je nejvíc OP brawler po tebe? Jo. To je nejvíc OP Damian, protože ten je No, velmi není. no skill. Kámo, stačí na ně skočit, 2 hity a jsou mrtví. Tak Jo, já si Edgar je taky takovej. No, Edgar je tak, to je jako Damian. Jenomže Damian dává větší damage. Pojď sem, ne? Jsem more, kolik mám? Kolik mám? More. Já 8 kilo more. A jak mi more? Ne, nechci. Tak, To bylo všechno. ne, jenom 7 minut. Herčička si vezmu Hovno! Metal Heart. Metal Heart. Jo. Metal. Yeah! Ty nemáš rád metal, protože ty jsi řekl, že Damian nejlepší, protože máš rád metal. To je pravda. Já jsem Damian. Miluju metal, mám metalové srdce. Já taky. Já taky mám rád metal, ale nemám rád death metal, protože to bylo jako debily, jako uchyláců. Dobrý, už dělej, moře. Máš 16 pohárků na poka. Tvoje. Máš iba 5 pohárků. Já mám furt poko. To nevadí, poko je dobrý. Poko není dobrý. Ty nemáš gadgetku. Hele, Tomi, kup si gadgetku. Za tu gadgetku si můžeš koupit za 1000 coinů, že když to zmáčkneš, tak si budeš healovat. A ne, ty potřebuješ vlastně 7 level, ty máš 3 level, nebo 4. Já mám 4 level. Edgar mě zabil. Kámo, pošle ti na mě. Edgar mě zabil. Edgar no skill, rozbitej je prostě. Edgar je easy. Edgar je prostě easy prostě. No, že easy, že může každého porazit. Ne, já jsem se chtěl i healovat. Proč tam stojíš? Já jsem byl mrtvej. Damage. Teďka já si vezmu poka. Poka. Nebo počkej, já si vezmu Clancy. Clancy nebo Poko? Poko. Hele, vyber si nějakou lepší postavu, jo? Já si vyberu Edgar. Jo. To je nejlepší. OP. Oh my god. Tak. Oh my god. Jdeme na to. Ty vole. Come on. No, někdo má na poka třeba 4000 puháků. Pojď sem, Shelly. A ty pojď sem. Koho máš? Pojď sem, Angelo. Ty máš Pojď Edgara. sem. To je Buster. Aha, pojď sem, Buster. Debile. Buster je nejhorší brawler na světě. Jo, zabil mě na 1 hit někdy. Jo, já jsem ho zabil. A já jsem měl 3000 HP a on mi zabil na 1 hit. Jo, nezajímá. Nejlepší je Edgar. Nejlepší postava.
Nejlepší Brawler. Brawler. Ej! Utíkej! Já ho zabiju, počkej. Edgar versus Edgar, pojď. To půjde vina! To jsi mi posmíval! No pojď tam, Mr. Penis. To není, to je Gale. To je Gale? Gay. Gale. Gale je gay. No. Kamo je 12 000 HP, kamo pokoje... Epoka vylepšili, ne? Poka nějak vylepšili. Zapínám si hyperchat, pojď Edgare. Kamo, já jsem zabil Edgara. Já mám 4. A on má taky. Co ti je, more? Drž hubu, mure. Dobře. Takže máte plasivče! Drž hubu, ty plasivče. Já mám blingy. Blingy máš, kolik máš? 300. Tak za to si koupíš maximálně. Ty vole! Tak otevři. OK, Tomáš otevři, teďka otevírá Legendary Stardrop. Tak otevírá za 3, 2, 1, teď! Star Power na Shelly. No jakoby, je to dobré, je to takové vylepšení, no. Ne, Jak, ne. jak uděláš ulti, no tak to ti dá nějaké vylepšení, myslím. Já si dám nakonec asi... já si dám Spajka. Bige. To Spike není dobrý. Fakt? Jo. Já jsem s ním Edgar už je hrál lepší. 1000krát a vím, že je dobrý. Edgar je lepší. Bytou, tak nemůže na něho skočit. Drž hubu. Takže po ty bezdivče! Šš. Tak. 1400 damage. Co? 1400 damage dává. Kamo, já jsem rychle neštěl. To dává 2000 damage skoro. Ten Aha. Spike. Brian, já jsem rychle neštěl. Tady je. Kaze. Case. Mám to jsou, ty Tam vole. ty jsi úplný spammer. Jo, jsem Ty to děláš spálen. takhle. Jo, Takhle to děláš. jo, dělám takhle. Protože já chci být nejlepší. Kde jsou ty debily? Tam jsou. No pojďte sem, vy debily, Pojďte sem. Pojďte, já vás zabiju. Edgar jede. No, tady je Pem, já jdu se schovat. Pem je tady. Brian, schovej se, tady je Pem. Já jsem mrtvý. Tak už. Dobře, schovej se, Brian, protože tady je Pem. Ale Pem není dobrá. Jo. Já ji porazím. Jak porazíš? Tam je zabila na 4 hity až. On nás spamuje. No Zabila mě Pem. Jo, já jsem ji zabil. To úplně nespamuje. To dělá trrrr. To dělá trrrr. O, tady je Kenji. Denji. Denji. To je ten Chainsaw Man, jaká postava. Z toho anime. To je anime jaká. Anime hovno. Tak jak Anime toto mrtka. vyhraje, dostal 4 a pohráli jsme. Ale dostal jsem 5 pohárků. Tak a tohle bylo pro dnešní video všechno. Jestli se vám líbilo tohle video, tak dejte tady lajkos, odběros. A když to nedáte, tak přijde tady Agivaginos a s ním vám Hlavinos
budete mít velký problém a užere vám prdelos, nebo nevím, mě to se vůbec nerymovalo. Já jsem Hagi Wagi. Tak čau.